Zdravím příznivce železnice i všechny ostatní. Mé jméno je Pospa a já vás vítám u dalšího Let's Play z Train Simulatoru. No a dneska tady máme jízdu vlakem EC124 Valašský Express z Olomouce do České Třebové. Ovšem nebude to jen tak obyčejná jízda, podíváme se, jak jsme na tom s časem, teď právě máme odjezd. Dobrý, tak jenom v rychlosti, máme tady totiž nedělní posílenou variantu, která má, myslím, 11 vagónů, 2, 3, 4, 5, 6 kmenovka. A na konci je takováhle šílená souprava pěti Aček. Vy si možná říkáte, že je to fikce, ale já vás můžu ujistit, že to fikce není. Tak, tady jsem teď doplatil na tu geniální věc, kterou nevím, kdo vymyslel, že když se vrátíte do hry, tak ono vám to chce potvrzení bdělosti, ačkoliv prostě vidíte, že k tomu není absolutně jediný důvod. Mám tady to zabržděný, ale dobrý, to je asi docela jedno, to se povolí rychle, no a budeme moct vyrazit. Máme tady teda 380, no a tuhle tu šílenou nedělní soupravu, která opravdu několikrát jela. Jelo tam někdy taky 5 Bček nebo něco jiného, ty soupravy byly různý. Ale a koukám se, že jsem zapomněl ještě na jednu věc. A to je středačovka, která se tady zatím musí odbržovat takhle. A teď už to snad máme všechno. Parkovačka se povolí. A vypadá, že nám to možná i pojede. Krása. Tak, zase si musím zvyknout na to, že bdělost se tady potvrzuje kvéčkem. Ne jako už dneska na většině mašin mezerníkem, ale je to udělaný tak, že mezerník je pedál na podlaze, že jo, proto u mašin typu Vectron Trax je to mezerník, ale tady je to klasický kvéčko, prostě tak, jak jsme zvyklí, protože tady máme českou mašinku. No, máme zaplý topení, sběrači automaticky, to znamená, že jste viděli, že tam byly dva, ale když vyrazíme, no tak už je jenom jeden, protože ten zadní se shodí a to je asi tak všechno, co bych k tomu řekl. Opouštíme Olomouc, no a naší příští stanicí je Červenka. Tuhle tu aktivitu mi udělal Vašek Kocmich, je to super jízda, bude nás tam něco předjíždět, no však uvidíte, nebudem si zatím prozrazovat, bude to asi na dva díly a dneska se pokusíme dojet do Zábřehu, snad to půjde podle plánu. A samozřejmě na Mirelu mám nastavených jenom 140, aby mě to třeba nelákalo jet 160, když mám takovou soupravu, jakou mám. A ještě si to teda můžeme ukázat, je tam 5 Aček. Já co si pamatuju tady na tom vlaku, tak jak jsme natáčeli posílený soupravy někdy po Velikonocích, tak vím, že tam bylo 5 Bček. No ale teď nedávno jsem viděl vlak dopoledne 123, která pak přechází na 124, doufám, že to říkám správně, tak tam právě bylo těch 5 Aček, to znamená pak jeli na 124, a teď mi si někdo psal, že to jelo jenom někdy týden zpátky zase, takže opravdu tahle ta šílená souprava není fikce, až se tomu skoro nechce věřit. No nic, jdem si užívat krásnou projížďku, tady s 380, já doufám, že tady mám všechno správně, ale já myslím, že jo, i ty hodnoty jsem si tady dal, 294 metrů máme, tu hmotnost, tu už jsem zapomněl, tak jsem tam dal něco, proč mi to nefunguje, jo, tady 568, já tam mám asi 567 nebo něco takového. Ale na tom tak nezáleží, no a co se týče té délky, tak perony jsou tady takový, že když si od toho odečtete nějakých 20 metrů na lokomotivu, tak by se to vám teoreticky mohlo vyjít. Uvidíte, že v Července, pokud budeme šikovní, tak tam i ty poslední dveře nějak dostaneme, pokud nebudeme, tak se nic neděje, protože ty u těch posilových vozů na konci se počítá s tím, že když budou mimo peron, no tak hold, na hlavu se nepostavíme. No a v Mohelnici tam je to trošku nešikovný v tom, že když jedete odbočkou, aby vás něco předjelo, no tak to odjezdový návěstidlo je tam dřív, než skončí peron, takže tam se prostě nemůžete vlíst, ani kdybyste se na hlavu stavili. Tak to tam prostě bohužel je. Tak jo, tak se rozjíždíme, za chvilku tam bude mít 140. Tam, kdy myslím, i Červenka, i Mohelnice mají mít jakoby papírově teoreticky perony 270 metrů, což znamená, že tam nám teoreticky chybí jenom kousíček. No uvidíme, nějak se tam třeba vejdem. Tak, krásně nám to valí, 134. Potkáváme tady Cargo Pershinga, což je mimochodem jeden z poměrně nových skinů a my se s ním taky určitě projedeme velice brzy, ale uvidíme ještě, jaké budou natáčecí plány. Tak, zatím jsem si říkal, že si to asi nechám na ruku,
Uvidím, jak mě to bude bavit nebo nebude, když tak třeba přejdeme na automatiku, možná změním názor, zatím to ale necháme takhle. Ještě malinko tomu uberem a takhle nějak by nám to asi mohlo jet správně. 139, krása, napětí dobrý, všechno vypadá v pohodě. Tak fajn, tak si můžeme užívat takovouhle krásnou letní odpolední jízdu. Tady máme i hezky sluníčko, že máme násvit a dali se dělat nějaký screeny pěkný se sluníčkem, což už jste asi viděli na miniatuře. A uvidíte to i v příštím díle na miniatuře, protože já už to mám samozřejmě projetý a oba ty screeny mám hezky připravený. Tak, jinak mám tady vedle, doufám, že tam mám ten úsek, co jsem chtěl, mám. Dobrý je to, mám tady i sešiťák, takže se můžem dívat na čas. To znamená, že můžeme se podívat, že máme 08.40, řekněme, a Štěpánov máme projíždět 09, což budeme mít jenom nějakou minutku zpoždění, trošku nás to na začátku zdrželo, jak jsme si to tam prohlíželi a tak, ale to je docela detail, protože jinak jsou tady ty jízdní doby pak už docela v pohodě. A v července máme být 14.15, což se asi dá nějak zvládat, uvidíme. Jak nám to vyjde. Teď každopádně přijíždíme do Štěpánova. Krásně to taháme, jedeme 140 úplně přesně. 72 kN, paráda. Teďka jak jsem se bavil o tom čase, jak jsem přemýšlel, jestli jsou tady někde hodiny, oni by měli být na vysílačce. Ale ta jaksi asi nefunguje. Ještě, a jinak tady nejsou jako nikde hodiny, to je divný. Nedá se tam nějak dostat, no tady asi ne. Provozní obrazovka základní. Zajímavý. Buď to ještě není vyladěný, anebo tady ty hodiny prostě z nějakého důvodu nejsou. Tak, trošku to zhodíme. Já jsem teď jako s 380 už dlouho nejel, akorát to jedno videjko, kdy jsme si ukazovali tady tu, řekněme, remasterovanou verzi. A jinak na ní teď moc zvyklej nejsem. No ale připomenu to zase, protože ta mašina, ačkoliv hodně lidí nemá rádo a řekněme, že možná i po právu, na ní trošku nadávají, protože víme, že má nějaký mouchy, tak krásně nám svítí stahovačka, to je přesně to, co jsem chtěl. Protože si ukážem, že to dáme do výběhu. Zhodíme jenom smeták. Krásně to projedeme. Teď ho zase nahodíme. Před ní můžeme nahazovat okamžitě. Během chvilinky můžeme jít do výkonu. Fakt to trvalo chviličku. Topení se vám zase zapne samo. U Vectrona Traxe, když rychle nahulváta zhodíte sběrač, tak se vám samozřejmě topení vypne, ale vy ho pak musíte ručně zapnout, tady ne, vydrží to a zase se zapne samo, jo, takže super věc. Jak už jsme si říkali minule, tak prostě když nechcete rekuperaci, no tak tu rekuperaci prostě vypnete a žádný problém. Ta mašina je na český poměry jak dělaná a to je prostě věc, která se mi na ní fakt líbí, protože tohle vám prostě Vectron ani Trax jaksi nedají. Takže jenom taková malá vsuvka o tom, že sice by ta mašina asi mohla být spolehlivější, teď vlastně ani moc nevíme, jaká bude jejich budoucnost těchto mašin vzhledem k ETCS a tak dále a tak dále. Ono tady je dost problémů, že ta mašina sice, řekněme, není zas tak stará, ono to dodávané bylo snad až někdy 2.8, 2.9 nebo tak nějak to začalo, jenomže objednaná byla dlouho předem, nepamatuju si ty roky, nedávno jsem se ale na to díval, snad už třeba 2003, 2004, no prostě někdy jako hrozně brzo, to zná v době prakticky před 20 lety, takže některé věci hold, nemůžeme se divit, že nemá úplně tak, jak by měla mít, no. Tak, teď potkáváme osobák, to časově tak zhruba sedí. Ten jede nějakých 19 ze Štěpánova, nebo tak nějak, a 20 něco je v Olomouci. Tak, malinko tomu zase uberem. Projíždíme Střeň, no a za chvilku budeme v Července, kde jsem říkal, že máme být 14.15, za dvě minutky tam máme být, no, tak uvidíme, jak se nám to povede. Jedeme maximální možnou rychlostí. Víc nám to jaksi neumožňuje. Tady tyhle ty brzdy na konci. Ale to asi nějak extra nevadí. Tak za chvíli tam budem, tady krásný průjezd
Litovelským Pomoravím, tady je to fakt moc hezká krajina, a taky je tady moc špatný signál. I když se snaží to zlepšovat, tak pořád je to takový. S tím signálem na tom koridoru, no, žádná sláva, a o bezpráví a Brandýse, tak to je asi zbytečný mluvit. Tak, už se pomalu ale jistě blížíme do Červenky. Pokusíme se zastavit tak nějak ideálně, jako jak bych si to třeba představoval, je, že když bychom měli třeba půl mašiny přes, tak si myslím, že by nám tam mohly vyjít i poslední dveře. Ale nejsem si úplně jistý, budem to muset vyzkoušet a uvidíme, jak se nám to povede. No, zase tady s tou mašinou se brzdí úplně jinak než s jinými, řekněme, podobnými stroji, takže bude to, musíme to nějak vyzkoušet, no. Tak, tady přejíždíme hlavní cestu do Litovle, protože tady vlastně po levé straně, tady to je obec Litovel Tři Dvory a pak už je Litovel, no a tady máme poslední autoblok. Hodíme to do výběhu, necháme to klouzat a za chvíli se vrhneme do brzdy. V července jdeme do rovna, no a na bok teda půjdeme asi až v Mohelnici, kde je i pravidelný předjíždění, ale je to takový, že prostě se předjíždí tam, jak to zrovna vychází, ono tím, že málo kdy jedou všechny ty vlaky úplně dokonale přesně, takže prostě je to jak kdy, no. Tak, a teď vidíte, že když brzdím EDBčkem a máme zaplou rekuperaci, tak ty dráty si to všechno berou zpátky a nehučí nám tady nic, zatímco minule, když jsme jeli, tak víte, že jsme měli rekuperaci zakázanou, no a že to byl mnohem větší hukot. Tak, já se do toho opřu radši trošku víc. Namáčknu si odpočet délky vlaku. Což ale nejsem si úplně jistý, jak přesný a vypovídající bude. Tak, teď to každopádně ještě povolím, protože vidím, že ještě máme čas. Přibrzdím si to takhle tím EDVčkem možná, ať nám to brzdí. A teď se opřu do vzduchu. A jsem upřímně fakt zvědavý, jak to vyjde. A povolíme. Tak, mělo by se nám to zaparkovat, mělo. Tak co, jak jsme to odhadli? Tyjo, tak takhle, to se skoro vsadím, že to se tam muselo vejít celý. Ne, ono se tam stejně nevejde, tam stejně prostě kousek chybí. Tak v tom případě to znamená, že ta délka toho peronu bude fakt hodně přesná, protože když si od 294 odečtete, předpokládám 18, tak dostanete, 276, což znamená, že když si vezmete, že tady je nějakých, nevím kolik, 4 metry, a tady nám třeba chybí 3, tak fakt to vychází, že to nástupiště má úplně přesně 270. Ale jinak jsem s tím zastavením docela spokojený, přesněji už to skoro ani nejde. A důležitější je samozřejmě mít ty přední dveře u peronu než ty zadní. No, čas asi máme. Máme, krása. Tak to nebudem zdržovat a jedem. Opíráme se do toho, no a naší příští stanicí je Mohelnice. Teďka máme 21,5 projíždět Moravičany. A 24 máme zastavit v Mohelnici, aby nás mohlo něco předjet. Tak uvidíme, jak se nám to v praxi povede. A pojďme, jedem. Ono s tomu samozřejmě moc nechce, jako 570 tun je 570 tun, to je marný, ale žádná hrůza, docela fajn. Tak, tady si jenom musíme hlídat zase stahovačku, no je tady těch stahovaček totiž trochu moc. A mám pocit, že svítí častěji, než by bylo zdrávo. No jinak, co jsem tak vypozoroval, co se týče rozjezdu, tak teďka tam můžeme dát klidně nějakých těch, já nevím, kolik tam mám, 65-70% poměrního tahu a nebude se to klouzat. Ale v momentě, kdy se dostaneme k nějakým třeba 80, tak pak by nám to při stejným poměrným tahu už se trošku klouzalo. Takhle nějak jsem to vypozoroval. No a samozřejmě zákony schválnosti, když se potřebujete rozjíždět, zase svítí stahovačka. Tentokrát vám nemusím ukazovat, že je opravdu dole, ale ukážu pro jistotu, což tady vidíte. Teďka zase nahodíme, bude to trvat jenom malinkou chviličku. Ono samozřejmě nemůže to být úplně instantně, protože to prostě chvilku trvá, než ten smeták vyleze.
No ale pak se do toho hrozně rychle můžete zazopírat. 166 kN, to je nádhera. Úplná paráda a valíme do Mohelnice. Ještě jedna věc, na kterou musíme myslet, a nejsem na ní úplně zvyklej, je, že vzhledem k tomu, že vzadu máme klasický Y, tak pojedem podle dolních rychlostníků, to znamená, že já jsem většinou zvyklej, že prostě na ty horní, to znamená, že tady bych valil 140 a neřešil to, ale jestli si to dobře pamatuju, tak tady totiž bude dolní jenom 130. Takže takový malý ponaučení, nebo já nevím, říkejte si tomu, jak chcete. Tak, pojďme, krásně to jede. Máme tam už přes 80 a jak vidíte, tak to ani nějak nekolísá. Ale tak ono, já tam toho poměrného tam nemám za stolik, když bych ještě trochu přidal. Tyjo, drží docela dobře, holka. Jede krásně, jede líp, než bych čekal. Napětí i při takovýmhle žraní máme 3 kV. Nádhera, jsme úplně v klidu, 2,9, pořád dobrý. Dokud to nejde pod 2,5, tak cucáme, co to jenom jde. No a budeme si hlídat ty předvěstníky, protože za chvilku nám tady ten krásný 160-kový úsek na malou chvíli skončí. Uvidíme, nakolik to stihneme rozjet. Ale teď to jede fakt parádně, podívejte se, jak to přidává. Úplně jako šíleně, to je úplná nádhera. Takhle nějak bych si to představoval. Tak, 130 už tam skoro máme. Můžeme to rozjet na, řekněme, lehce přes 130. No a tady teď uvidíte, že jsou tady předvěstníky pro 130, to znamená, že tam bude opravdu 130-140. Tak to rozjedem k těm 140. Dáme na chvilku do výběhu. No, nám to těch pár kilometrů spadne během chvilky. No, to nebude jaký problém, 134, 133. Takže ještě malinkou chviličku a máme tam těch 130 úplně krásně. 131, 130, no a půjdeme zase do výkonu. Teď nám ta rychlost úplně moc nepadá. Tak, no a tady vidíte, že je 130 a pro naklápěcí soupravy 160. To znamená, ten rozdíl mezi horním a svislým je 20 km za hodinu a mezi dolním už dokonce 30. Takže tady by to s pendolínem bylo samozřejmě poznat. Já se přiznám, že jsem teď docela jako rozmazlený a často jezdím do školy do Pardubic s pendolínem a fakt si tu jízdu užívám, protože je to rychlý, pohodlný. Ještě mě pendolíno mockrát nesklamalo, takže jako jezdím tím fakt rád a užívám si tu jízdu. Ve srovnání tady s nějakým tím Valachem, který vám stojí Červenka, Mohelnice, tak to jako je už poměrně velký rozdíl. Tak, tady to už je zase poslední autoblok. Moravičany jsem říkal 21,5. Kolik máme? Bude 21 za chvilku. Tak to je dobrý docela. To jedeme fajn, to jedeme úplně v pohodě. Co se týče rychlosti, tak tam máme 129, krása. Teď už si jenom budeme hlídat, co pak nám budou říkat návěstidla, protože Mohelnici půjdeme bokem. No a jak vidíte, tak mezi Moravičanama a Mohelnicí je pouze jeden jediný oddíl. A jak se to projevuje, no to zjistíte za malou chvíli, nejspíš. Protože, ono už je to trošku vidět tam v dáli, že tam je něco jiného než volno. Tak, to je přesně ono. Hodíme si tam pro jistotu manuálek. No a vypadá to na očekávej 60 a už je to tady vlastně na odjezdu z Moravičan. Je tam ta značka, že hlavní návěstidlo sloučeno s předvěstí, nebo tak nějak se to jmenuje. Tak, na 120 nám to spadne úplně akorát. Teď tam máme 120, což je maximální rychlost, kterou můžem kolem toho návěstidla projet. No a pak už půjdeme pomalu, ale jistěji do brzdy, protože na 60 to je nic moc. Tak, jo, tady to vidíte. Tak jo. Zkusíme se do toho hodně opřít EDBčkem. Protože asi proč ne.
A uvidíme, jak to půjde nebo nepůjde. On je ten oblouk táhlej, dlouhej. Samozřejmě, pokud bychom věděli, že to něco je za náma hodně nalepený, tak bych asi tady takhle si v klidu nepřibržďoval, ale jel bych jako čuně a šťastně před tím návěstidlem bych se opřel trošku do vzduchu a třeba kolem toho návěstidla i projel trochu rychleji. Ale vzhledem k tomu, že řekněme, že to ještě nejede úplně za náma, tak můžem nějak jakž takž v klidu to přibržďovat. Tak, až 60 výstraha, což znamená, že na odjezdu máme stůj, jak nečekané. No a tady potom už zase 160. Paráda a krásně, jenom pomocí EDBčka jsme to přibrzdili, samozřejmě. Kdybych chtěl být hodně slušnej, tak bych tam ještě hrábil trošku vzduchem, abych kolem toho návěstidla jel malinko pomalej, ale to už bychom byli velcí detailisti. Tak, cestáček svítí, důležitá věc. Protože by nás tady taky mohli nechat trčet před perónem. No a tady, teď už budeme dojíždět opravdu hodně opatrně. To z toho důvodu, že přece jenom když jsme dojížděli do Červenky, no tak tam jsme se do toho mohli trošku víc opřít. Ale proti stůji není úplně moc na hrdinství čas. Navíc v momentě, kdy máme konec soupravy schovaný, což už máme, tak už tady můžeme si prakticky dělat, co chceme. Vidíte, že vedle už to má Pendolino postavený. Takže můžeme úplně v klidu. Tak. Necháme to takhle. Padá, ještě trošku povolíme. No to totiž docela trvá, než se to povolí. Takže to dojíždění není úplně tak snadný, pokud to ještě nemáte úplně 100% naučený. Tak, pojď. No, řekněme, že tak nějak by to asi bylo OK. Hezky na to návěstidlo vidíme. Splňujeme. No, jsme tak 5 metrů před ním, no. No ale teď se dívejte, já nevím, jestli otevřu nějaký dveře vůbec. Nebo otevřít? Nejdou, jo. To už mi nešli předtím, ale podívejte se, jo. Tady máme jako 2 vozy úplně mimo peron, ale nenaděláte nic. No a ještě důležitá věc, tyjo, tak to je teda mega rychlost. Jak jsem říkal, že my jsme schovaní a můžeme v klidu dojíždět a on může jet. No a náhradní souprava Pendolina už jede. No a brzo nebudou se muset do aktivy dávat ani náhradní soupravy, protože Pendolino snad brzo bude. No každopádně chvilku postojíme a pojedeme dále. No a ještě 10-14 dávají před nás. Koukal jsem se časově, je to tak jako natěsno, že my bychom museli být trochu zpoždění a 10-14 jet nejlíp s náskokem, aby nás dojela tak brzo, no ale OK. Aspoň je to zajímavější. Nazdar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 vozů. Tak to neděli úplně neodpovídá, protože v neděli jezdí 10-14 mnohem delší. Každopádně počkáme ještě chvilinku a budeme moct zase vyrazit, ono už to teďka nebude dlouho trvat, než projede první autoblok. No a my pak rychle vyrazíme, nebudeme to nějak zdržovat. Řekněme, že už máme hotovou výpravu, i když to bychom samozřejmě neměli takhle proti stůj, ale ono, když se nám ty dveře nechtěly ani otevřít, tak asi nemůžeme čekat, že by se měly zavírat. Tak a pojďme jedem. Kolik tady máme? 50 jenom? No OK. Tak, vedneme si to na 60. Proč, kdybychom to neudělali, tak dobře, bylo to úplně k ničemu, to mě nedošlo. Což taky není úplně správně, jo. On tady teďka v tomhle úseku by ten Mirel si to stůj asi hned nechytil. Ale ono to bylo jenom na chvíli, takže to nevadí. Každopádně jsou už dneska na nových tratích často kódovaný i spojky všechny a tak. Takže tam by to bylo něco jiného. Namáčkneme si odpočet délky, protože tu soupravu máme dlouhou a zas tak líný to není, to těch 50 uděláme poměrně rychle. Tak ať zhruba víme, ještě 150 metrů, tak tomu ubereme. Tak 70 metrů ještě, pojďme, a teď tam máme pade a došla nula. Krása, a jdem. Musíme ten regio jet dohnat.
i když on bude stát v zábřehu a my taky, takže možná si moc nepomůžem, když to budem valit za ním, ale můžem se o to aspoň pokusit. Tak, chytli jsme trošku zpoždění tím, že jsme na něj čekali, ale to nevadí. No a valíme do zábřehu, kde máme být 34. No a pak v příštím díle budeme pokračovat do Třebové, projedeme si můj asi úplně nejoblíbenější úsek. Nebo takhle, celkově celý úsek Olomouc Česká Třebová prostě extrémně miluju a jezdíme tady často a já to vím, ale já si nemůžu pomoct. Navíc, když mi někdo udělá takovouhle skvělou aktivitu, no tak to se pak vyloženě vybízí. Každopádně jsem si vzpomněl ještě na jednu věc, že jsem psal už příspěvek pro členy, že jsem chtěl přivítat dva nový supervláčkaře, no a tedy je dost pravděpodobné, že nás čekají nějaké ty jízdy na přání. Na přání jakého supervláčkaře ta jízda je, bude řečeno v tom daném videu, to znamená, že to nebudu nějak nic prozrazovat předem. Každopádně je dost pravděpodobný, že se k nějakým těm jízdám na přání zase dostaneme. Asi tak jsem to chtěl říct. Tak jo, rozjíždíme to hezky na 120. No a potom i na 140, teď tam máme 120, ještě ne, teď. Tak to je docela fajn, to je v pohodě. No a krásně to jede. A ku podivu není ani problém s napětím, ani, jako jasně, kdybych se do toho víc opřel, tak už bych nějaký ten skluz riskoval, ale jak vidíte, tak ono to fakt docela drží, až se divím. Drží to moc hezky, no, dobrý. Tak, tady nás ta 150 moc netrápí, tady je dolní 150, ale my sice jedeme podle dolních, no ale stejně je nám to v současnosti tak trošku jedno, když jedeme 140. Tak, jdem to pomalu a jistě zhodit. No a tady jste měli, připravte se ke stažení sběrače, takže doufejme, že aspoň třeba stahovačka v Lukavici by svítit nemusela, ať máme aspoň někdy trochu klidu. Uvidíme, dozvíme se to za chvilku. Tak, tady teda dolní 150, jak už jsem říkal. Tyjo, to nám fakt jako budou svítit všechny stahovačky, jo. Tak to je teda bída, ale budiš. Tak, nějaký erupce na slunci asi. Že si napětí dělá, co chce a svítí všechny stahovačky, no ale to nám nějak extra nevadí. Valíme. Máme kolik? 32. A Lukavici jsme měli 31, tak to není tak zlý, já jsem myslel, že nás tam tím předjížděním zdrželi víc, ale my máme jenom nějakou minutku a něco, to je krása, to je nádhera. Jsem ani nečekal, že bude tak moc v pohodě. Tak jo, valíme do zábřeha. Nebudeme to vůbec zdržovat, tak tady zase 106. Aspoň na chvíli. Tady opravdu jenom na chvíli, protože víte, že dál než do zábřehu tady 160 není, respektive pak tam zase kousíček 160 je. No ale oblouk zábřehu je příliš prudkej. Tak, zatím volno, zatím dobrý, jsem zvědavý, jak to vymyslí s tím regiojetem, protože on tam samozřejmě stojí taky. Takže se necháme překvapit. Tam je ještě volno? Nebo se mi to zdá? Není to volno, je to výstraha, já jsem si říkal, ono to na tu dálku není úplně tolik poznat. No, já dělám, jako bych nevěděl, co nás čeká, ale holt asi nás nemohli dát nikam bokem, nebo jeho, nebo něco. Takže prostě bohužel, výstraha a neberou nás. Tak, hezky na 120, teď to máme poctivě předpisově navíc, teda, kdybychom tam měli očekávej něco, tak si řeknou budiš, ale když víme, že pojedeme proti stůji, tak bychom byli blázni, kdybychom kolem tady toho návěstidla prolítli třeba 140, že jo. To by asi bylo trošku nebezpečný. Tak, a teď vidíte, že to začalo víc hučet. Jo, on jede ještě opačný regiojet, nám tady toho jede. Co jsem to chtěl říct? Jo, protože v momentě, kdy vy to přeženete s tím EDBčkem, tak ono to prostě je nějakým způsobem omezený, co vy můžete zrekuperovat. No a ten zbytek, který už nezrekuperujete, no tak ten se prostě mění v teplo. Zase je to rozdíl oproti Vectronu nebo něčemu takovému.
tam v případě, že vám to nedovolí víc brzdit EDBčkem, no tak vám to prostě nedovolí a neuděláte s tím vůbec nic. Tady pustí, co pustí a zbytek spálí. Asi tak nějak bych to řekl nejjednodušeji. No a teď můžeme takhle v klidu dojíždět, ale znáte to pravidlo, že čím pomaleji dojíždíte, tím později se vám to návěstidlo rozsvítí. Takže kolikrát je lepší klidně 100 metrů předem prostě zastavit a v momentě, kdy zastavíte, tak se vám to krásně rozsvítí. Uvidíme, jak to bude tentokrát. Zatím ještě můžeme kousek jet, ještě to máme daleko. Tady vpravo samozřejmě vozy z Vitošova. Tak, můžeme si to přizoomovat. Jo, tady je problém, no jasně, no. RegioJet už sice odjel, ale jak vidíte, tak RetroESO nám kříží cestu. To znamená, že ono tam blokovalo tu vedlejší kolej, nemohli nás tam vzít. Takže bohužel prostě. Museli jsme počkat. A teď uvidíme, jak bude rychlej. My jedeme 7 km za hodinu. Což bude ještě chvilku trvat, než tímhle tempem k tomu návěstidlu dojedeme. A to by mohlo vyjít, protože samozřejmě na obce není potřeba, aby celý opustil tu stanici, jenom opustí ten úsek u té vyhybky a pak už se to během chvilinky rozsvítí. No, než se přetočí výměny, než se to všechno ověří, chvilku to taky trvá. Ale ne nijak extra dlouho a ono to fakt vyšlo. Tak to je krása. Zapískáme ještě. A jedem. A rovnou na volno, no. Odjezd už měl pro nás postavený. Ale vjezd ne. Nevadí, ale docela to vyšlo ještě dobře. I když teda s touhle soupravou se rozjíždět, to není úplně nic dvakrát příjemného. Tak, v Zábřehu perony asi tak, já nevím, 350 metrů nebo kolik, prostě perony jako prase, takže tam můžeme zastavovat úplně v klidu. Zastavuje se až na konci, to je jako jasný, ale nemusíme to nějak extra lepit, protože ten perón je fakt hodně, hodně dlouhej. Můžeme si to schválně nějakým způsobem změřit, protože víme, že tam máme zadaných 294 metrů. To znamená, že když si namáčkneme KPJčko na začátku perónu, tak pak uvidíte, jak daleko ke konci ještě budeme mít, když už nám ten odpočet skončí. No a tady jsme zase u toho 140 do toho oblouku pro pendolino, paráda. Co víc k tomu dodat. Dodáme k tomu to, že 60 nám bohatě stačí, navíc to rozjíždět nebudeme. No a přijíždíme do Zábřeha. Tady nějaká 130 nebo Uhelka, nebo co to je. Uhelka nějaká. Co už nám ujelo a už je tady prázdno, už jsme tady sami. Tak a schválně si to teda namáčkneme. Někde teď. Tak a víme, že tam máme 294 metrů, takže schválně pak můžeme sledovat, kdy to budeme mít celý doběhlý. Tak, ještě 100 metrů, no dívejte se na to, jo. To vyjde zhruba někam ještě před střechu, 30. Teď je 0, jo. Teď je to 290 metrů perónu, to je jako šílený tady, to nástupiště. Jakože fakt hodně. Tak, krása. Zábřeh na Moravě, dámy a pánové. Povolíme to. O, to se mi povedlo hezky. Otevřeme dveře, třeba už se teďka otevřou. Otevřeli. No a pro dnešek to bude všechno. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, nezapomeňte na palec nahoru. No a tady s touhle naší šílenou soupravou příště dojedeme do Třebové. Pro dnešek to bude všechno a čau.